V minulém videu jsme mluvili o informovaném souhlasu ve zdravotnictví jako o něčem, co má přispět k realizaci práva každého člověka na rozhodování o sobě samém. Někdy se ale můžeme dostat do situace, kdy je potřeba podstoupit lékařský zákrok, aniž bychom k tomu byli schopni dát vlastní souhlas. Kdo v takovém případě rozhoduje za nás? To si ukážeme právě teď. Se zástupným souhlasem jsme se všichni setkali jako malé děti, kdy za nás při jakémkoliv zdravotnickém zákroku rozhodovali rodiče. Je to nejtypičnější příklad použití zástupného souhlasu, není ale zdaleka jediný. Rozhodovat za jinou osobu můžeme třeba v momentě, kdy při úrazu není zcela přivědomí, nebo kdy nějaká nemoc způsobí snížení její mentální kapacity. Týká se to i případů, kdy je člověk omezen ve své právnosti, soud mu přidělí opatrovníka a stanoví, že za něj má rozhodovat i ve zdravotnických záležitostech. Takové situace můžeme schrnout do pravidla, že pokud není pacient kompetentní pro to, aby udělal zdravotníkovi svůj informovaný souhlas se zákrokem, přichází na řadu jiná osoba, která tento souhlas může udělit za něj. Jenže nevždy je tak snadné určit, zda je osoba kompetentní nebo ne. Třeba když své právní pacient odmítá navrženou léčbu a jeho odmítnutí se ve světle poskytnutých informací jeví jako iracionální. Třeba v případě fobie s operací. Pokud je osoba nekompetentní k rozhodování, její informovaný souhlas není platný a nutně musí dojít k udělení zástupného souhlasu od jiné osoby, která je k tomu zmocněná. To je z pravidla blízký člověk, který pacienta dobře zná, tudíž ví i o jeho zájmech a hodnotách. Zástupný souhlas má v tomto ohledu podobnou funkci jako informovaný souhlas, protože i on chrání pacienta před svévolným zásahem zdravotnického personálu. Pokud by totiž za sebe rozhodovala osoba, která není kompetentní, mohlo by to vést k zásahu do kvality jejího života. Nicméně pořád se přihlíží i k jejím názorům pokud je schopná je vyjádřit. A kdo konkrétně v takové chvíli za pacienta rozhoduje? Relativně jasné je to u dětí a osob, které mají soudem přiděleného opatrovníka. V případě dospělé osoby, která není aktuálně kompetentní udělit souhlas, by za ní měl rozhodovat člověk, kterého si pacient sám zvolil. Pokud to možné není, určí se některá osoba podle zákona. V první řadě manžel či registrovaný partner, v druhé řadě rodič a nejsou-li k dispozici, tak jiná blízká osoba. Jen ve zcela výjimečných případech při neodkladné péči může rozhodovat zdravotnický personál. A je to kdokoliv, měl by se řídit nejlepším zájmem pacienta, tedy měl by brát v úvahu jeho hypotetická přání, hodnoty a preference. V dalším videu si povíme něco o situaci, kdy sice nejsme schopni se kompetentně rozhodnout, ale víme o ní dopředu a nebo ji předpokládáme. V tu chvíli je příhodné využít takzvaného dříve vysloveného přání. U nás je tato možnost zatím využívaná jen málo, může být však velmi užitečná.